tak nemohl dosáhnout. A byl to Jegor Averin, který tam po Kuzněcovi a po jeho akci vypálil v čase 23-24. Rusové vyrovnávají na 1-1. Tady trošku nedůraz dovolil Medvěděvi projít z našeho útočného pásma a Verin tam přišel v této ráně jak slepý k houslím. Navíc to trefil naprosto excelentně tady Saláky, kdyby dělal tři kusy, tak těžko mohl proti tomu něco dělat. Podívejte se, posedlo přesně pod horní tyč, stát se nestačil ani ohlednout. Ale jde se zkoumat video, protože ten návrat kotouče do hry